Jsme tady domluvení. Dobrý den, jsme z městské knihovny. Dobrý den. Dobrý den. Chtěl bych městské knihovně popřát, aby se za dalších 120 let zase slavilo, protože to bude znamenat, že lidi nepřestali číst. A domnívám se, že lidi, kteří čtou, a s lidmi, kteří čtou, je mnohem větší naděje, že se mezi sebou dokáží domluvit. U lidí, kteří přestali číst, už se obávám, taková šance není. Takže všechno dobré.